Čau, já jsem Nufizi a vítám vás u svého dalšího videa. Lidi, jak už jste si podle nás mohli všimnout, tak v dnešním videu bych chtěl reagovat na momentální situaci v České republice a nejenom v České republice, ale po celém světě. Dnešní video bude totiž o jednom viru, který se šíří obrovskou rychlostí. Určitě jste o něm už slyšeli a určitě už víte, jak se proti němu bránit. Raději to ale ještě připomenu. Lidi, pokud vycházíte ven z domu, tak rozhodně nosit roušky na sobě, vůbec to nesundávat, i když vás třeba svědí nos. Bohužel, nechat si to na sobě. Jako další rozhodně nosit rukavice, když jdete do obchodu, šaháte na košíky, všechno, nevíte, kdo se toho mohl dotýkat předtím, takže na všechno nosit rukavice a jako třetí rozhodně dodržovat hygienu, neustále si mejt ruce, když přijdete ven a pokud možno, tak používat i dezinfekci. Taky lidi, a jako druhý bych chtěl rozhodně zmínit, že bohužel nejohroženější skupina jsou důchodci. A bohužel nedávno jsem četl takový článek, že domovy důchodců nemají tolik roušek a to si myslím, že bych chtělo napravit. Takže lidi, nakoupil jsem něco přes 400 roušek a napadlo nás, že bychom to mohli dodnes do nejbližšího domova důchodců, který tady kolem sebe máme. Takže společně s Píťou tedy vyrazíme, vememe krabici a já doufám, že je to potěší. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak tady momentálně už máme připravených těch 400 roušek, s kterýma tady za chvíli odjedeme, takže Víťo, asi je pojďme naložit do auta. Jo, jdeme naložit. Víťo, vejde se to tam nějak? Ale jo, vejde. Jo, v pohodě. Máme to tam a dobrý. Můžeme jet. No tak jo, tak zavíráme kufr a vyjíždíme. Tak lidi, jak se můžete podívat, tak už jsme na místě, vedle nás se nachází domov důchodců, do kterého tady teď zajdeme, takže tam zkusíme zazvonit a doufám, že nám otevřou a že si těch 400 růžek vezmou. Tak jo, pojďme na to. Jen. Já jdu za paní ředitelkou. Jo. Dobrý den. Jdu za vámi. Pojďte dál, pojďte. Jo. Zrovna zasedá krizový štáb. Tak to máte, úplně krásný. Já jsem vám sem přinesl tedy 400 roušek. Ano, já se podívám. Jo. No to je zabalený, nejsou ani vybalený, tak... Aha. Krásný. Děkujeme moc. Děkujem. Objala bych vás, ruku bych vám podala, ale nemůže. Jo, posádku. Tak děkujeme moc, udělali jste nám radost, to všichni. Jo, to jsme rádi. No to určitě. Tak a tady máte teda od nás. Jo, tak děkujeme moc. Děkujeme. Tak jo, tak se mějte hezky, nashledanou. Děkujeme. Máme úsměvy na tvářích, i když to není vidět, jo. Jo, to jsme rádi. Děkujeme. Tak jo, nashledanou. Tak lidi, já si myslím, že dneska jsme už asi úplně na konci. Pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně není nic jednoduššího, než jít dolů a kliknout na tlačítko lajku. Každopádně na závěr bych chtěl zmínit, pokud se doma v karanténě nudíte, tak můžete třeba kouknout na YouTube, kde jsou různý návody, jak vyrobit roušku. Můžete ji vyrobit třeba babičce, dědovi, a nebo třeba potom odnést do domova důchodců, a nebo pokud třeba o někom víte, kdo je šije, tak se s ním taky domluvit a potom to tam odnést. Oni to určitě ocení a myslím si, že pro ně je to ještě víc důležitější než pro kohokoliv z vás. Tak jo, já doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, mějte se hezky a čau!